takovou časomíru, kde každého z těch řečníků, řečnic dnes večer, nutíme k tomu, aby se vešlo do toho časového limitu. Protože právě je tady více kandidátů, tak aby každý měl nějaký daný prostor. Na úvod každá kandidátka dostane 4 minuty. Já požádám první paní Ducha Ranzovou, aby zahájila naši debatu svými úvodními 4 minutami k té sociální politice. Prosím, mikrofon je zde a je to vaše. Tak, slyšíme se. Tak ještě jednou dobrý večer. Já bych na úvod řekla jenom pár slov, jak já vidím sociální politiku Evropské unie. Možná, než se pustíme úplně do té substance a na dotazy, na které vy z vašeho pohledu budete cítit, že jsou důležité v tomto kontextu. Řekla bych úvodem hlavně to, že sociální politika Evropské unie patří do sdílených pravomocí. To znamená, že na té unijní úrovni se nám tvoří určité základy té sociální politiky, ale větší část toho, co se má vlastně udělat, jak se těchto cílů má dosáhnout, se řeší na úrovni jednotlivých členských států. To znamená, je na nás, na České republice, jak dosáhneme těchto cílů a jakou reformu sociální politiky a hospodářské politiky si zvolíme. Z těch témat, která se na unijní úrovni řeší a které patří do té sdílené kompetence, v současné době nejvíce se akcentuje samozřejmě téma zaměstnanosti. Toho bych se chtěla dotknout i já, protože si myslím, že je to problém zejména například mladých lidí. Hovoříme o takzvané ztracené generaci. Lidé, kteří končí školu a nenacházejí uplatnění na pracovním trhu. Tady vidím a vítám velkou úlohu právě doporučení a iniciativ, které přicházejí ze strany evropských institucí. Mám tím na mysli takové iniciativy, jako je mobilita mládeže, Erasmus, podpora mladých podnikatelů nebo garance pro mladé lidi. Tady si myslím, že je velký kus práce, který čeká i Českou republiku, abychom dokázali mladé lidi dostat do pracovního procesu, aby ty čísla, které v současné době máme, že mladí lidé v tom věku od 15 do 24 let jsou dvakrát více nezaměstnaní než ostatní populace, abychom dokázali s tímto bojovat, abychom nabídli mladým lidem možnosti celoživotního nějakého vzdělávání, možnosti stáží v zahraničí, studia v zahraničí. Já ze své zkušenosti vím, že právě zkušenosti, které člověk získá v zahraničí, jsou velmi cenné a vychází i ze statistik jednotlivých podniků, že si cení toho, když kandidáti na jednotlivé místa zažili nebo získali nějakou zkušenost v zahraničí. Sociální politika byla vždycky v historii vlastně vzniku Evropské unie, šla ruku v ruce vlastně s vytvářením jednotného trhu. Tady já vidím i odpověď na některé ty aktuální problémy sociální politiky v současné době. Je tady problém toho, že podnikatelské subjekty nemohou nebo narážejí na celou řadu administrativních bariér na jednotném vnitřním trhu. Je potřeba, abychom na té evropské úrovni právě tlačili tyto témata. Témata toho, aby podnikatelé mohli lépe podnikat na trhu, aby nedocházeli k diskriminaci jednotlivých členských států. Z těch dalších témat, kterých se asi dotkneme v té další debatě, jestli tomu dobře rozumím, rovnost žen a mužů. Téma velice aktuální, zejména například v České republice, podle těch posledních statistik v této oblasti rozhodně nejsme pionýrem v Evropské unii. Snažila jsem se shrnout některé aspekty sociální politiky, tak jak je vidím, kde vidím možnosti, které se dají dělat na evropské úrovni. Vidím tam zejména to, abychom získávali dobré zkušenosti z ostatních členských států, abychom se věnovali doporučením, která přicházejí ze strany Evropské komise, ale to gro, jádro práce je na úrovni státu, na úrovni České republiky. Tak děkuji za vaše úvodní slovo. A předám hned slovo Marii Jílkové z KDU ČSL. Takže vaše 4.